Takže, čauky. Já jsem Good Game Player a já vás zdravím u mého prvního videa na tomto kanále. V tomto videu si zahrajeme hru Good Game Mafia a já se vám představím. Takže jsem začínající let's player a youtuber ze her, který vytváří studio Good Game a budu z těchto her natáčet. Jak vidíte, budu natáčet ze hry Good Game Gangster, čili Good Game Mafia, Good Game Empire, možná zkusím Good Game Big Farm, Good Game Poker a Good Game Disco. Můžete ještě přidat nějaký návrhy, který bych natáčet mohl. Tak, tady vidíte moji postavu, vlastně není tak dobrá, protože jsem na ní dlouho nehrál. Jak vidíte, hraji na japonském serveru a jsem pozice 149. Probíhá event Eddie Frost, což jakože nevím, co je, protože ani nejsem takový velké level, nerozumím, protože to je japonsky. A já si ho tady vyžádám ještě jednou. Aha. Tak proto on mě nechce dojít. Já vám tady ukážu vlastně, tohle je můj e-mail, na tenhle mě kontaktujte. Tak. Tak, tady vidíte topku, vlastně top 3 a já bych se chtěl dostat se zlatem, které možná koupím, dostat aspoň do top 50. Zatím to tady budu hrát for fun, vlastně, ale pak jakože si to možná užiju, koupím si nějaký zlato. Vlastně teďka si ještě máme hodně peněz, takže můžeme jako zvýšit staty, abych si teďka zvýšil tohle. A kdo by mě chtěl pozvat do svého klanu, pokud tady hraje, tak určitě to přijmu. Tak, tady vidíme nejlepší, já napíšu vlastně napíšu možná do Will, nebo zpátky do Two Lives, nebo do nějakého klubu, kde mají nějaký bonusy. Mají 15 až 40%, takže tam hnedka napíšem. Sice mě asi nevezmou, možná jo. Asi ne, no, mají tady hodně velké levely. Takže nevím, ale jakože zkusím to. No, takže my tady nebudeme dál kecat, jsme si zadali úkol a my se jdeme tady podívat. Takže podíváme se na arénku. Tady jsem radši, protože nerad bych vybíral špatně. Tak já teďka staty, tak dávám víc, mám víc životů, mohl bych ho dát. Navíc je to vlastně bar. To dáme jak nic. Ano. A dali jsme ho a ještě si teda můžeme zkusit tady tuhle čůru, nebo co to je. Určitě to nedám, ale jakože byl bych úplně mega rád. No, ona má dost lepší staty a vidíte, že mě dává úplně na pohodičku. Sice mám méně životu, ale dává mě prostě strašně moc. A zbylo jí vždycky na půlku. Tak, my ještě zkusíme tady tohle. Že to můžeme zkusit. On mě dá za 1800, má o víc životů. A já mu dávám o dost míň. Vidíte, taky mu beru pod půlku, ale tak. A ještě zkusíme tady tuhle. Tu bychom mohli dát. Já jsem docela strašně slabý, ale teďka jsme ji nechali málo, no. Tohle kdybych proklikal, což nemůžu, to by bylo v pohodě. Takže zběháme do shopu, tady si dáme zboží. Já tomu nerozumím, co to tady říká, jako, to je jedno. Hele, tak tohle je dobrá, to je fakt dobrá zbraň, jenomže já nemám zlato, takže se s tím můžu rozloučit. Tak, co pak to je? To mě asi bude healovat, ale já si to pak přeložím do češtiny. Přes český server. A to je vlastně co teď? Jo, to se pozná podle tady těch znaků. Jo, takže koupíme tady toho trabanta, ale až za chvilku. A ještě ho mám. Dobrý, no. Takže to bude pro dnešek vše a doufám, že se vám mé videa budou líbit. Se teda s vámi loučím. Čau.